No to je blábol. Cože? Dobrý den. A, pan Dědič. Už jste byl na svačině? Vy jste z té Rady České televize, že jo? Ještě vám tam koulí ta Fibingerová? To se musíte ptát jejich. Tak vy jste ředitel té rady a oni vám nic neřeknou. To jsou paradoxy. No třeba Helena dneska jenom přikuluje. Nevím, zejte se jich. Já s nima stejně budu mít řeč. Já tady mám ten slint, tu stížnost na mě. Vy tady kňučíte, že čtvrtníčkova ČTTV svým názvem poškozuje ČT. To se musíte to generálního ředitele, aby se k té stížnosti vyjádřil. Já se ho ptát nemusím, já to vím, to je podle mýho jména. Jako ČTVníče, tak je to ČTTV, jako moje televize. A já se za svý jméno nestydím, Dědič. Já ho mám po tátovi, po Frantíkovi. A nebuďte porád smutnej. To psal Šerkézy, co? Já si myslím, že určitě. No to je jistý, to je přesně jeho styl. Ještě je pořád tak ožralej? Podle mého názoru stále je. No střízlivý člověk by tohle nenapsal. No kdo všecko si na mě stěžoval? Vyklopte to. No tak já musím říct, že zase stěžovali počínaje snad všemi politickými stranami, končí samozřejmě velkými firmami. Andrej taky, že jo? Zrovna v případě Andreje Babiše si nemyslím, že nějakým způsobem chce ovlivňovat Českou televizi, na tož radu. No teď jste mě pobavil. Ten si vás povodí, ten pacholek. A proč jste nešli nejdřív za mnou? Víte, že v době vašeho působení v České televizi jsem si nikdy nedovolil na tož na vás obrátit v jakékoliv záležitosti. A teď já bych vás chlapi neukouc. Já bych nejradši zvedl možná telefon, či napsal přímo. Já zavolám sám, já mám služební telefon, já to mám zadarmo. Tak co, mám je volat? Ano, ale generálního ředitele. No tak já už ho hledám. On je na D, ten Dvořák, že? Tak moment, to je. Donutil, Dubček, je Saša. To jsme se nablbli ještě s Vaškem Havlem. Dítl, Jaroušek. Dykast, Diba. Dvořák! Dvořák je to. On dělal vždycky takový ty hastermany na ČT. To je pravda. A už tam ředitelové. Tak jo. Mu to zvoní. Dobrý den. Dovolte se generálnímu řediteli... On tam má nějakou ženskou. Jestli to není zrovna ta Fibingerová. Je tohle normální. To mi přijde naprosto normální a nevím, proč v tom hledáte jakýkoliv problém. Vy jste s ní taky něco měl, co? Co zítra budete? Koulet nebo přikulovat? Jak se finálně ještě rozhodnu, nevím. No to se nebudete rozhodovat vy. Vám řekne Šarkézy, co máte dělat. Tak běžte a řekněte na bráně, že jste byl u mě. Jo? Pokud máte stížnost, děkuju. Stiskněte jedničku. Pokud chcete mluvit přímo paní Fibingerová, dejte si dvojku a vyčkejte.